Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní, já jsem Honza a vítám vás u dalšího videa ze hry Open Rails. Tentokrát tu máme manipulační vlak 85601 z Hněvic seřazovacího nádraží do Prahy Libně. Máme tady tuhle dvojičku pětkovej S, jo ještě, jak tak koukám na světla, tak jsem se ještě nepřepl, každopádně pojedeme jako vlak, takže budeme mít takhle. Mám tady teda bohužel takovou dvojičku, že mám dvakrát stejný SO, tady to teda nejde moc vidět, každopádně tady vidíte 503, a tady máme 503, protože pětkový ESO je zatím bohužel jenom jedno. Každopádně tuhle aktivitu po dojetí jízdy budete mít v popisku videa, takže u toho druhého nebo třetího dílu uvidím, jak to budu stíhat tady tu aktivitu. Každopádně až ji dojedeme, tak u toho posledního dílu bude v popisku na stažení. Taky tam mám seznam všech dostupných vozidel. Dával jsem si s tím záležet, aby všechny ty vozidla, co tady budu mít, tak se daly veřejně stáhnout. A budete tam na ně samozřejmě mít odkazy. Takže teďka už jenom počkáme, až nám to postaví, což už by mělo být každou chvilku. Tak je možný, že ta aktivita, jak ji teďka vidíte, tak ještě není v úplně finálním stavu. A potom třeba v tom druhém, třetím díle, tak to bude ještě trošičku upravený. Každopádně by se to moc lišit nemělo. A už to asi nemusíme dál okecávat a prostě jenom počkáme na ten odjezd. Tak, vidíte, že jedeme s tady tou novou kabinou na pětkový ESA, která je opravdu parádní. Máme tady samozřejmě upravený ENG a taky, jo, už nám to postavili, tak budeme kecat ze jízdy, takže to můžeme trošičku rozjet. Tady na těch 40 soupravu máme poměrně dlouhou, ale to si taky ještě ukážeme. No a jo. Tady vidíte, že jedeme na přední panťáky, protože samozřejmě máme dvojičku těch S. Tak, aby jsme neponičili okno toho zadního ESA. Tak vidíte, že tady na začátku máme spoustu lapsáčků, protože tady se do Hněvic se vozí poměrně dost dřeva. No a kromě dřeva taky třeba štěpky, jak vidíte tady vozy vzadu. Potom za lapsáčkama, teda můžeme ještě trošičku přidat, ať se nám to rozjíždí rychleji. Taky můžeme mrknout takhle z okna, aby to bylo zajímavější. A nevím teda, jestli už nám vykoukne něco dalšího, každopádně lapsáčku tady máme fakt hodně. Je jich tady myslím 11, s tím, že jsou to dvoudílné vozy, takže opravdu poměrně dost. Tak, už to stáhneme a necháme to jet výběhem, protože no, tady nevím teda, jestli něco uvidíme, každopádně můžeme se takhle dívat z okna a aspoň budeme vědět, kdy budeme moct zrychlovat na tu 90, což je maximální rychlost našeho vlaku. Jo, tady vidíte, že už tady máme jiný vozy a to jsou EASy. Možná bychom mohli si dát takhle volný pohled a jít třeba někam sem a koukat se takhle na soupravu, ať ji vidíte trošku líp. Každopádně, jak už jsem říkal, lapsáčky, spousta lapsáčků, můžete je klidně počítat, schválně, jestli se dopočítáte stejného počtu. No, já tady mám před sebou, jaký mám to složení, takže by to opravdu mělo být 11 vozů. Tak, zatím máme tady 13 EASů. Potom tady vzadu vidíte dva kotle. Jestli jsem tam teda dal dva, ale myslím, že jo, myslím, že by tam měly být dva. Potom tam máte ještě jeden EAS a dva další jiný kotle. Tak, tady už máme konec soupravy. Takže můžeme zpátky do kabiny, no už nám ta rychlost docela klesla, každopádně teď už to můžeme rozjet na tu 90. Tak vidíte, že na odjezdu z Hněvic máme volno. No a tady z Hněvic dál, směrem potom na Kralupy a na Prahu, tak jsou tady v podstatě tři koleje, s tím, že tady ty dvě, my pojedeme úplně po pravé, ta prostřední ještě je normálně hlavní trať směrem na Prahu. A ta úplně vlevo, tak to je trať do elektrárny Mělník. Tady máme ještě Hněvice, no teď si nespomenu, jak se to jmenuje, tady tahle část. Každopádně nějaký vyčkávací koleje, čekací, předávací, nevím přesně, to vám neřeknu. Každopádně od tam těch třech kolejích jezdí vlaky, co jezdí do elektrárny Mělník, takže uhlí. Tak my už to můžeme trošičku stáhnout, tak nějak, aby nám to drželo tu 90.
protože tady je to relativně rovinka, nejsou tady žádný extrémní sklony. Přece jenom jedeme tady v podstatě podél řeky, protože tady vlevo od nás tak by se mělo nacházet Labe. No a ono sice se to tady jmenuje elektrárna Mělník, ale do Mělníka to ještě kousek je. No a v Mělníku potom se stéká Vltava a Labe a odtamtud, no ten Mělník je teda docela dost daleko od, no ne dost, ale je to kousek od tady té trati, takže to úplně nepoznáte, kde už tady nebude Labe, ale Vltava. A taky v těchto místech myslím není to Labe úplně blízko. Každopádně kolem Vltavy potom pojedeme hodně blízko, protože tam potom u Prahy je to přímo v tom údolí mezi skálama a Vltavou, ta trať. Tak, tady máme tabuli před zastávkou. A teď mi zase vypadlo to jméno, každopádně je to taková poměrně zajímavá zastávka, protože tam máte přejezd a ještě tam vede ta třetí kolej, která je ještě před protihlukovou stěnou. Jak to sami uvidíte. A taky tady uvidíte název, takže... Takže tentokrát vám ho neřeknu já, ale... Jo, Horní Počápli, přesně tak. Tak, teď už to vím i já. No a taky tam vidíte úplně vlevo výstrahu. Což je výstraha asi pro vjezd už do elektrárny Mělník. Jelikož už tady vidíme taky komíny, který patří tomu komplexu. Tak, taky do Hněvic vede, nebo respektive do stanice Hněvice je zaústěná i vlečka z Čepra, který má kousek od Hněvic právě velký distribuční sklad, takže i proto tam jezdí kotle a i proto tam je to seřazovací nádraží. Tak, který je teda ale dost vytížený vozama ze štětí, respektive z papírně štětí, který je přes most, když přejedete právě Labe, tak se tam dostanete. No a sem právě do Hněvic jezdí štěpky z různých částí republiky, třeba ze Ždírce, protože ve Ždírci nad Doubravou je poměrně velká pila, která vyprodukuje opravdu dost těch štěpek, takže jezdí celkem pravidelně vlaky ze Ždírce přes Havlíčkův Brod do Hněvic. No a nebo například jezdí vlaky z Ptení, kde je taky pila, která ale není tak velká, takže ty štěpky nejezdí zase tak často. Nevím, jestli jezdí jednou, dvakrát do měsíce. Každopádně to jezdívá na několik částí do Prostějova, no a potom z Prostějova to jede s elektrikou až tady do Hněvic. Tak. Tady na druhé straně budeme mít taky kousíček trojkolejku, ale opravdu jenom kousíček, protože tady bude následovat stanice Dolní Beřkovice. Vidíte, že už jsme tady u posledních autobloků, respektive na té naší druhé koleji. Teda teď nevím, jestli je to zase druhá nebo první. Každopádně teď myslím druhé jako té jiné, než na které jedem. Tak tam už jsme měli ten poslední autoblok, náš bude až tady. Tak a tady už se nám bude připojovat i ta třetí kolej. Ale vidíte, že to bude opravdu až kousíček před tím vjezdem. No a nevím, jak vlastně se to, jak často se tady vlastně používá tahle kolej, protože většina těch uhelných vlaků jezdí z té druhé strany, z té Mostecké pánve. Ale ani nevím, jestli nějaký vlaky tady s uhlím do elektrárny Mělník jezdí i z té Sokolovské, protože kdyby jo, tak teďka by to měli trošku zkomplikovaný, protože se opět upravuje násep u Hájku. A taky se tam dělá nový most. Takže právě vlaky, co jezdí tam z té Sokolovské pánve, tak musí jezdit přes Cheb a přes Plzeň. Takže to by potom jeli z téhle strany. Tak nám to drží krásně trošičku pod 90, takže to asi nemusíme ani moc hrabat. No a tady už jsme ve stanici Dolní Beřkovice. Tak, máme tam nějaký odstavený vozy. Tak, to je taková ne moc zajímavá stanička, prostě obyčejná koridorová. Ale jak vidíte, i tady jsou odstaveny nějaký zprávky, což je poměrně častý, že takhle ve stanicích na nějakých štrucových kolejích, které nejsou v podstatě k ničemu potřebný, tak se takhle odstavují vozy.
třeba, když to vezmu, tak tady u nás nedaleko Olomouce ve Štěpánově, tak bývají odstavený celkem často. Nebo třeba hned vedle v Července, tak tam už jsou nějakou dobu odstavený babky. A tuším teďka i nějaký plošňáky, resky. No a ve Štěpánově zas byla dlouhou dobu nějaká souprava krytých vozů. Teďka nedávno. Už to taky nějakou dobu vyměnili za soupravu Rilsu ČD Cargo. A ty už tam teďka taky nejsou. Takže teďka tam myslím bylo prázdno, i když nevím, zase už jsem tam nějakou dobu nejel, takže to se může měnit celkem často. A každopádně teďka už se dostáváme do dalšího mezistaničního úseku. Tak, no a další stanicí je stanice Vraněny, která už je ale o něco zajímavější, protože z Vraněn potom odchází dvě lokálky. Jedna směrem od nás nalevo do Lužce, což je, no, chtěl jsem říct, docela malá vesnice, ale nevím, jestli je to vesnice a spíš to bude asi město. Každopádně o Lužci se teďka nedávno mluvilo v souvislosti se zvedacím mostem, který tam bude přes plavební kanál, respektive už tam je, ale zvedat by se měl až příští rok. A ona ta lokálka ani není nějak extra dlouhá, jezdí tam normálně 810, která tady už je přímo v 321, takže tu jsem tam nedával já jako nějaký počítačový provoz nebo odstavenou soupravu. Ta už tady bude v rámci mapy, každopádně jezdí tam i teď 810, ale spíš už teda v Najbrtu, protože tady ty lounský 810, který tady zajíždí, tak už jsou v podstatě všechny, kromě té jedné retrovky v Najbrtu. Tak, tady máme další zastávku Citov. Nevím, jestli je to s krátkým nebo s dlouhým. Vidíme, vypadá to, že s dlouhým. Citov to je. Tak, no a ta druhá lokálka, tak ta vede směrem na druhou stranu. Ta už je o něco složitější, já úplně si nepamatuju, co tam je za zastávečky a stanice. Každopádně taky tam jezdí 810. Tak, to ještě nemám projetý ty lokálky, takže vám to úplně pořádně neřeknu a z hlavy si to fakt nepamatuju. No přece jenom, když si ty lokálky projedete, tak se to hned líp pamatuje. Tak, tady máme osobáček do protivky. Klasický City Elephant, který tady jezdí na osobácích z Prahy do Ústí nad Labem. Tak. No a krásně můžeme pořád valit. Máme hezky zelenou vlnu, nic nás nebrzdí. Což už potom u Prahy možná bude trošku horší, protože tam ta frekvence osobáků je trošku větší. No a tak je možný, že dojedeme něco. Ale uvidíme. Zatím můžeme krásně valit. Tou 90, budeme to přehánět a překračovat zbytečně tady maximální rychlost vlaku, když asi ani nikam nespěcháme. Tak, paráda, tady nám stojí traktor na přejezdu. V tady tom úseku se taky stala, no už je to hodně dávno, ale stala se tady nehoda Pershingu 162011 s tuším oktávkou, která byla docela nepěkná. No a taky po té nehodě se začaly číslovat přejezdy, protože z telefonické komunikace před tady tou nehodou potom vyplynulo, že došlo k nějakému nedorozumění a že byl nahlášený přejezd mezi Vraňanama a Horníma Beřkovicema, což je právě tam na té lokálce, ale myslel ten, kdo to nahlašoval, nebo respektive policie, která to nahlašovala výpravčímu nebo dispečerovi, tak myslela silnici mezi Vraněnama a Horníma Beřkovicema, ale výpravčí si myslel, že je to na trati mezi Vraněnama a Horníma Beřkovicema, což je právě ta lokálka, takže jim říkal, že tam nic nejede, a on potom přifrčel rychlík, který tady valil asi poměrně rychle, no a nabořil to do auta a docela nepěkně se tady vysypal. Tak třeba i na lokomotivách je, no, nepěkná fotka, kde projíždí nějaký jiný Pershing, když už to bylo
odklizený z kolejí a už se jezdilo aspoň po jedné koleji. Každopádně ten vysypaný rychlík tam ještě leží na poli. Tak no a my už tady dojíždíme do Vraňan. No a vidíte, že dojíždíme proti stůj. Takže to necháme jet zatím chvilku výběhem, uvidíme, jestli nám to nepostaví. Protože tady asi není moc důvod, aby nás zdržovali. Každopádně už tady vidíte tu červenou 810 a tady právě tu lokálku do Lužce a tady tu druhou. Tak, já myslím, že už si to trošičku škrábneme. A už nám to postavili, tak to můžeme zase odbrzdit. No a můžeme valit. Tak, tady máme nějaký odstavený kotle, nalevo EAS. Nevím teda, jestli tady konkrétně se něco i nakládá, nebo jak to tady je, to se v tom úplně nevyznám. Každopádně, a zrovna tady ty odstavený vozy jsem dělal podle map.cz, podle leteckého pohledu, aby tady aspoň něco stálo a ta stanice nebyla úplně prázdná. I když samozřejmě by asi nebylo nic divného na tom, kdyby ta stanice byla úplně prázdná. Tak no, ani vlastně nevím, jak tady jezdí manipuláky. Tady to přece jenom je od nás z Olomouce daleko, takže tady to nějak moc prozkoumaný nemám. Každopádně vím, že z Roudnice do Hněvic, což je samozřejmě na druhou stranu od Hněvic, než jedeme my, tak jezdí poměrně zajímavý manipuláky, protože tam na manipulacích jezdí žehlička, což už se v Česku moc nevídá. No ono ostatně ani na Slovensku a nikde jinde žehličky nejezdí. Každopádně dalším takovým místem je třeba okolí Přerova, protože tam na manipulacích z Přerova do Kojetína tak se občas taky vyskytne žehlička, jako jste třeba viděli na našem videu nedávno. No a potom je taky ještě okolí Bíliny a Světce. Tam se občas taky vyskytne nějaká 111. Teď samozřejmě mluvím o těch stejnosměrných žehličkách. Ty střídaví jezdí o něco víc, protože třeba v okolí Českých Budějovic a Jindřichova Hradce, tak tam toho obsluhují poměrně dost. No a taky tam mají rekonstruovanou žehličku 218. Zatím teda jednu, pracuje se na druhé, ale už poměrně dlouho, takže těžko říct, kdy to vlastně bude. Každopádně tam má ještě pomocný dýzlový agregát. Ale taky z těch Českých Budějovic na Jindřichův Hradec jezdí dvě žehličky, které jsou upravené na provoz bateriovým vozem. Takže můžou obsluhovat i neelektrifikované vlečky, což je taky poměrně zajímavý. No a potom samozřejmě někde v okolí Chebu jezdí i nějaký normálně na manipulacích a na různých PNKách. A taky samozřejmě v okolí Plzně, prostě všude, kde je nějaká střídavina v západních a jižních Čechách. Na Moravě už těch žehliček moc nepotkáte. Teď jsem myslel zase těch střídavých pro změnu. No a u ČD ten provoz střídavých žehliček už se vlastně omezil jenom na Český Budějovice a Plzeň, protože obě dvě ty poslední 210, 023 a 052, co byly ještě v Brně, tak už jsou pod Českýma Budějovicema. Takže ty už v Brně taky nepotkáte. Tak, už máme na opakovači výstrahu, takže to asi stáhneme do výběhu a necháme to takhle samo jet. Ono brzdí nám to celkem dobře, takže by to neměl být problém. Už podle toho, co tam budeme mít, možná nás jenom posílají do odbočky. Tak jo, vypadá to, že nás opravdu posílají jenom do odbočky. Máme tady očekávej 60 a taky zastávku Nové Ouholice. Tak. Takže to necháme krásně jet výběhem, a nám ta rychlost spadne. Možná si to pak škrábneme akorát těsně před vjezdem. Tak, na to by nám možná mohlo stačit i EDBčko, ale uvidíme. Že to vypadá, že nebudeme muset brzdit vůbec. Tak, tady už následuje stanice Nelahozeves. No
Ale pokud jedeme tady doprava, tak tam ještě bude jeden cesták, takže to si musíme dávat bacha. Protože tam se ještě odděluje, teď nevím, jestli je to pátá kolej. Každopádně ještě jedna a kousek dál, směrem doprava. To je myslím jenom manipulační, každopádně se tam připojuje v půlce té naší koleje, pokud jedeme jenom hned vedle peronu. No ale to uvidíte sami. Já to tady takhle zbytečně složitě popisuju, když tady za minutku, za dvě to uvidíte, protože pochybuju, že by nás posílali tady do opačné skupiny. Tak, máme tady 60 a očekávají 80. Tak, už jdeme dokonce jenom 58, takže vidíte, že jsme brzdit nemuseli vůbec. No a nevím, jestli tady vlastně vůbec jsou 60-kový vyhybky, takhle, kdybychom přijížděli tady na tu druhou. Každopádně tady dorovnám, stojí nějaký kontejnery. No a tady už vidíte, že máme rozsvícený návestidlo a... Ale odjezd to ještě není. A vidíte, že tady je ještě jedna kolej a vidíte, že opravdu je jenom manipulační. Tak. No a máme tady opakování výstrahy. Takže opravdu budeme brzdit k odjezdu. Tak, takže pomaličku můžeme dojíždět. To možná můžeme trošku škrábnout, aby jsme viděli, jak dobře nám to brzdí. Tak, taky tady musíme zajet až úplně na konec, abychom se tady vůbec zlezli, protože ta souprava je poměrně dlouhá. Tak, takže ještě kousíček popojedeme. Je fajn, že přímo když si stáhnete tady ty pětkový ESA, tak už jsou naladěný pro Open Rails, takže si tady můžete i s tou brzdou poměrně hrát. Tak. No a krásně jsme tady zastavili vedle Metranzu. Tak, přitáhneme si to a už nám to sice postavili, každopádně tady dnešní díl ukončíme, já si teda tady pauznu, dám si tady menu kousek vedle. Abyste viděli ještě vlak. A tímto se tady s váma pro dnešek rozloučím. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud do nás ještě nemáte odběr, dejte odběr a ahoj.